Ten teď chytá teda úplně rozhodně. Takže takhle rozhodně vlastně, že ho do pohádu a napíše na ligu, jo. Jako je to dobrý, jo, když mají dva golmany, ať chytají pravidelně. Výbos přece s těma, Rumunama, a to byly jeho golmy všechno. To byly jeho golmy. Ty vole, není karta, jo? Jsi si nechal doma. Holka mi ji vyndala, ty vole. Máme To je nejlepší. Kdo to musí přeli sobě dívat, tak hele, kdo je tam. Bude by tu Vimper třeba nebojoval s takovýmhle hřištěm. Tyhle ty jsou na to zvyklý mít, viď? Hele, my jsme měli malý týdek na hranici umětnosti, jsme postupali do trény. Dobře, Datle, dobře, super. A to samý, ty byli nešťastný. Protože ty byli zvyklý náběh, nebo něco. Takže my jsme měli od jednou z domácích. Ty vole, mě to nechají, jo? A to jde na nás. Oni hrajou tyhle ty vodiči. No, začátku vezli. Tak to mají šmíru špatnou, co asi počínáme. Ještě to odzor nebe, už je na kombinaci. Je to potom se bude tady. Je nějaký menší zase to říš. Je? Je to, je to. Je malý. Je to krátký, je to. Je to mizerý. Je přehuštěný, ale je to jedině standardky. Ty vole, Jiro. Jirko. Víš ten Brabčák, víš? Není, on je Skotovic. Ten by dal tam, řekl, že nebyl skoro tamhle hřiště nikde. Škoda je to jenom nezabíjel, ty vole. Co to nabízelo? Zabíjím to neukouzlo a je to hotový. Tahaj, pojď. Hodně skáče. Dělali se na to, jo, na beka, jo. Tam bylo slyšet výtečný škota. Neli v brance. Je třeba střílet, ne? Dobře si to dal a teď to tré. Já, že on trefí golmana. Můžete přihrávat, ale nebo vidět. Offside. Dostávali ty goly, to dávali pod sebe, jak si stekali vždycky. Mm. To bylo jako fakt. Víď, poměrně pěkný gol, jo, promiň, poměrně pěkný goly byly. To teda mělo mě bolit, do toho mě neplácím. To je na kratonky hřiště, tohle to. Já se to mám v nějaký špatný. Jsi to přeležel? Namožen. Pokud faulujeme. Počkej si, Martine. Je to bude do branky, dívej. Pankeřina, co se to. To máme, to je ty výčeš, jaký zatím máme. Musí ruká, musí. Přesně. Dobře, ruky, dobře! Nemůžeš, ne? Víš, jak jsi nebyl, zatím v tom, ne? Kostík dal do kličku doleva, tak se uvolně. Pojď tam přizni, tak to je ono. Tam někdo nenabíhá, ale.
Pojď to máši, nečekej, vole. Ale ono tady se asi moc projevit nemůže, protože to je... To je čutec jako... No pál, ty vole, to nepíská. No, dobře, dobře, ono, to je ono. To je měsí, ono. Jo, měsí, jo. Myslím, že by měl hrát víc, vole. Čelo. To je penalta, ty vole. No, ty vole, jsme za hluku něco vysel. Prožává takovouhle ránu. Na Jirku, vole. Protože to kátky hřiště, prozumě. Jirko, tak jsi to zpracoval, vole, kurňa. Co tam vymyslí, vole. No, stojí víc než Batman. To je nejvíc myslivců. Jo. Se scházejí. Chodí na koledu, ne? Nebo co dělají? Nevím, jestli za svoji sejdu, tam jim něco udějí, vole, tak... Půjdu to, pojď, tak ono. Ne, dobrý, kde se nedá, ten z toho bude dobrý udělat. Řekni se k němu to. Ale čeká, když čeká taky... To víš, no. Takový lech bude, zrovna to nějaká ještě... Je to rád skorpí, ale to tří, jo. No, no, brlají to. Moc. To je. Větší zima, že ty jsou. Jo, no, to je právě. No. Já jsem to taky poznal. Dobře. Zpracování dobrý. Půjdeme k tomu škoda. Dobrý se, on se to odráží, tak bude. Tohle bude chodit, ne? Tohle zase jen. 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 Fauly, tak ty vole. No, zakončí. Jo! Buď ty vole zabít nějaký zvířátko, doba. Ale já tak vidím. Něco, kamarád. Jsi to moce nebo večka jedna. Poslal, no už, už by mohl vejít. A jak jsem říkal Mírovi, u nás na kopci krásně ráno ten debil tutej vylezlej. Jo, a sjel jsem, no. Jsem vo vesnici vedle, vlastně v kopce a... A on tam tu děl toto. Já jsem se nemohl posunout. Ani termíny. Jirko, ty jsi šel na pešku dneska, ty vole. Kdyby to odkopně, vole. Ty vole. Až vystrašil vy ten kluk. No, udělal schválně. Že jo, pro diváky. Kdyby mu tam zima, ale celý byl. Tak povedlo. Offside. To náhodou vyrazilo. Skos! Dobrý, je tam? Není. Škoda, to mohla být ta první, ne? Moc šechranej. Ne. To je škoda, už bylo moc blízko. Že se nevystoupí, chlapci, vole.
Musím to dejít tak a pojď, už tam po šírku. No, kos! Tohle. Dobrý! To je ono, Joni! Už tam šel bez kontu, tak tam dorazí. Oni vlastně nepočítají z varianty, že to, to, to chytne nebo i gol. Počítají, že by to mohl vyrazit. Je to možný. Joni, musíš na ně! Dobře, Joni, to je ono. Šlo. To je přesně. Vždycky to tam škoda takovýhle. To bylo jako v těch pohárech Slávě Plzeň, ale vybiju krásně míč a projdou. A pak zkazí předávku na ty nekdy. Ty byla dobrá střela. Chtěl by to rád. Nemůžou roztáhnout, protože jsou nahuštěný. No, to máme. Tohle škoda. Vítěz se nebojí, jo? Ten bojí se, ne? Pínavý. No, je to zajímavý, jo. My jsme se tady viděli. A zkus! Pěkně. To je málo zase. Zase, hezky se uvolní a pak to zkusí ten... A už se rozehrávají trochu. To nechytne. Jo, ale vím, co nechá. No, má ho, ale má. Co to udělal ještě? Ale musíte dávat, vole. Dobře, dobře, dobře! To mě nedokopnu. Asi. Já je vyklobásku prodelím. No, to bude. No, ale to je v pořádku. Pojď Jirko ještě, zaber. Ale. Další rok. Na krátku bych to na bránu. Ona otvírala kufr. No. Kdyby mi nestačila ta noha. Pojďte do hlavy, pojďte do hlavy. To je škoda, Jirko, ty tak zkazíš takový přihrávek zbytečně. To je jako, jak zvolila na toho Lavyho, já jsem někdy viděl ten... Jo, jo, jo! Ona není vidět, ale slyšet je, bo. Cože je Vízek? To jsou takový odražení. Starý pás, ne? No, určitě. To je přesná. No. Zapisujeme. Oni to točí asi 3 nebo 4 díl. No. To bylo pěkný, to bylo pěkný. Dobře, hoši, dobře. Pěkný. No, to krám příhra to bude. No, to je ideální. Já to měl na zadní tyč. Mezíka už se taky vyhrál, v jednom hraje za ty velký. No, to zná, to si teda. Dobře našel. To je slabá. Ale je to dobře, je to dobře. Teď už ho dál. Dobře, to je jako ta faminka od nás. Jo. Jaký ukáže to zvěr. Není dobře. No, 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 máš to. Offside. Jirko, kurna, zkaz bude střídat, jo, trenér. Máš tam kluka, ne? Jo, je tam. On má svou lavičku. Ten nějak furt ho střídáš. Minule hrál jen 30 minut. Nemá s tím místo. To má golmana, vole. Jeď mi to. Víš, že to uteče? Ne. No vidíš, to je ono, kluci. Jde tam Honzu, Honzu. Pláč, Deno, pláč. Pláč, Deno. Dobrý.
Do nohy. Bez faulu, bez faulu. Dominiku, musíš se zavít. Majku, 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 Ale má nabíhat Honza. Hrajou to jak Barcelona, vole. Ale voda ta jejich obrana je dobrá. Vole. Ale on by vytáhl Honza se mu rozběh. Ne, taky je tam 7 bevů. Protože teď je to tam naučený všechno. Dobře. Zkuzí. Vole, to zabetonuje, vole. Pauli. No. Aspoň. Pauli vidí, že prostě jede uběhají. Tak... Jako hradbu a konec to. Takový tukes, no, tady to mají 4 na 2, tam už bylo volné. Čekaj, že to přestřelí. Musíte zkoušet jenom. Když je to malý, tak můžete střílet z daleko větší dálky. Co to děláte? No, přednost si dávej to. Ještě tam se čím nohu. Dobře to udělal. Musí přehrát. Jenže přehrál. Už Vojto. No, zkus. Nebo no, hele. A šák si. Šák. Má takovýhle rány. Je to krátký. Rány dává jako blázen. Ne? Ne. No, škoda. Ještě se nezvík. Zára Kuba Ford! A znova! Sluz! Proč nestřílí, Jonáši? Takovýho času, ty jo. Jak začne váhat, tak je to v prdeli. A pojď Kuba, pojď, tahej, pojď! Vojta, tak. Jen jde zpátky. A jenom tak to má. Tahej, Jelfe! No, faul! Otočte se na hru! A ono, už se to celé. To už bylo nějaký to hřebolatý ještě to hřiště. Chce to týmat na ten batinský pažit. Když to mají nohy, tak... Že by? No! No. Ruka, vole. Dobře. Ale prostě k té obraně jistý není. Ne. No, tak je dobrý. Zatím je hubrý výsledek. Vojka by byla lepší. No, dva bol za chvilku přibude. Kde tam není? Oni na jinou dají ránu a... Má to, nemá? No, jak je to takhle mokrý, tak je to takový nejistý. Jo? No je. No. Vole. Tam před bránou.
ten v tom útoku je dobře, ale ten v té obraně takový není. A to je te, od té doby, co měl přeraženou tu nohu, tak už je takový furt nejistý. A už se rozehrává. To zase udělal levý, víc? Musí to odehrát. Se točí zpátky pěkně. Můžete dát špičkou. A máš čas! Dej! Dobře mu to dal. Střílej. A! Ty vole. Jsou tři hrávky, vole. Ale ještěže tak. Pěkně. Řekněte mu! Přibírá Messi. Takový dobrý čaj, víš? Pojď, Honzo. To je velký chovor. A musí mu tam někdo nabíhat. Ježišmarja, on to nám dlouhnu. Vrátí do nohy, hele. Ale převahu máme. No, máme. Herní, jo. Nebojme se toho. Nebojme se toho, nebojí, ale... Tak zkusí. No. Ty vole, to nafilmoval a tomu nesehrál. Pojď první, Pavle! Pojď první, Pavle! Pojď To jsem říkal, že to půjde pískat. Ale ten prošel. On to prošel, ty vole. Dobrý. Záda, záda, jízdí. Kdo mu to sebere? Proč? On tam stojí na té nádrži mokrej, tak ho má nevím. Jede s ním, co to dá. Škoda mu. Ještě v obráceně, jo? Když ho podrazil v Zindě. Ale on je rychlej. Ty bo. No, vlastní. Ono mohl trošku cidlačit ten chlapec. Musím hraje, viď, Tomáše. Aha. Dobře, Joni, tak ono. Prodlouž tak. No, to nechytne. A neudělá klíč, uděláš, protože on ji dělá do druhou stranu. Teď si hlavně přihrávku udělal. Je, co přihrám? Stát a kouká. Co je se rád dělat, to je napravdu plný. Je to hrozně ušidný. Ale ty přihrávky, víte od něho. Ten Martin je výborný. A ten je dobrý na tom křídle. Dobře, ho. Toho přehodějí. To je takové dlouhý, ale tam je. Dendo! Tohle on ještě obehrál. No.
Čili kapustu je svět zima, ne? No, na ruce nenavlíknu. A to bude smrdět. Honza. Jirko, teď je tam Honza, musíš se podívat. Co se nedívá? Výborně. Ale tady na brankou. To je zde. Krásně mu to nabíjelo, krásně. Že to vidíme my a oni to nevědějí, protože... No. Že by nám, nám pískal za brud, ne, teda soucel. Krásný balón, to je. No. Vyhodně s těma výskokama. To jsou šance a nic to. Normálně chlupy je na prdeli, pardon, že to takhle řeknu. No, protože s tím jeho autem jezdí rychle. Jo? Rozervanou tu korbu, normálně mu to z toho padá. Takhle, co děláte? Takhle to jede úplně vole, na jednu gumu. Já bych... Ten se s tím nesere. Než do té doby, než, se mu, než něco provede. Váno, tak se to nějak uklidnilo. No. A to ty centry, to může na Čech rád, je to malinký. No, no. Teď tam Vojta byl, ale... Jdeme ven! Baká! Elf může! Je, vole, vyjen tak ta... Ještě mohla být dochytná ruka. To bylo málo, to bylo, to bylo málo. Přidáváme si zbytečný dělá, problémy. Zaděláváte se na problémy. To se nikdo... Přihrávku dopředu nemáme pěknou takhle. Ale teď oni v té padělce nejsou extra dobrý. Kde jsou? Někde v polovině. Vypadají... Už! Ty vole! Takový... 3-1. Tam byl, ne, tam byl. Co, na co čekáš? Se mu říká rozběh tady levou. No, zase jsme jako v Anglii. Mlhá, víš. Víš, jak jsme blízko úřitka. Kontakt zráči. Jo, jo. Ten podchrčí na nás. Bez faulu. Dobře, co zadám? Mohem si někoho najít. Jde dopředu, dopředu. Ty věc. Je? Hm? Zase padá, ty vole. Už se to jako zvedá, pijeme. To by si koukalo. Není prostě to, co tam svítí na to. Říkáš jim natožený na tom posledním. Ani to moje vejde! Stojí v hromadu těch pěstí. To tam jde, to je krásný. Ale ještě ta druhá. Ale vystřílejte, nečekejte! Ale dobrý to bylo teď. Vždyť
Když oni musí povolit, tak když se to všechno hraje před jejich bránou, ale nemůžou vydržet dlouho. Jirko, dej to tam, ty vole. No, to je ono, konečně. Je tam. Jo! Výborně hoši. To trvalo. Jak se vidí. Jo, v listopadu. Hodně vyhrát, ale pěkný počasí. Jo, co? Dobře, Jony. Až se za ní. Ten udělá chybu. Já to vím, ten nic není. Ten je vlažnej, toho bych byli ty obraně vyměnil, ať tam dá kluta pivo. Už to zamrdal, už to zamrdal. Nemůže být všude taky, ale... Teď. Ty. Měla hlavu. Já nevím, proč to už zatřídá. Prostě. To udělám, to přijde jako po staru, když se hrálo jenom na tři střídání. A... Co ten svůj klub marodil, tak on teď ho nechává furt sedět, no, já nevím proč. Já jsem to říkal, to prostě trenér si na tebe trošku zased, s tím, že si... S tím, že si prostě nehrál. Hele, ještě. Ty. Ježiš, Míšo. Ty vole, co jsi chtěl víc. Bacha, bacha! Zada, zada! Ty to měl. Ten to mine? Ty co to měl rád? No, no, jen tak rád. On to někoho. Pro já ti rád. Dej dlouho! Tomáše, ty kopne do pivu. No, udělal. No, že tam na Víti to šlo a Víťa se nechal předskočit. Já, Míša, to taky jdu. Dej dlouho. Radši dlouhý. Zkus na branku. Nehrajte si tam. No. Ale prostě, kdyby tam do toho kurňa šli. A už to dej. Hned! Tam nikdo není. Je tam Jirka, ale musí to jít prvčí. Za ním. Musí to jít prvčí mezi, no. A kdyby to prošlo, ale... No už se odkopávají. Tak teď už ho nedají. No, ještě šance. Měli je velký šance ještě. Mohli dát toho třetího v pohodě. Bože můj. To by dostali vytěč. No, výborně. No, trv bránu, vole, trvší, vole. Adam je tam. Zarychtovali, že jim utíká.
Ty obraně, a proč tam to ten hraje dobře v útoku ten druhý? To blondiáka. Ten písar to neudělá nic. Vydu! Mám přeštěnýho, ten se... Jej, Jula, jaj! Za sebou! Vydu do hra! Hej, pojď, pojď! No, tvůj kluk je na druhé straně. Jde na punktu! Já věděl, jo, dáš. Máši! Ale... Hej, Marešák! Ten píča to nic není. Jsem si všem od obronky někde za gól, to je fakt dál. Pustili. Fred! Jeden! Dávej to včas! Pojď, pojď, Míša! Zara, zara, jo? Pepo, Pepo! Proč zastavil Vojta? My jsme jako opařený teď, my jsme jako opařený naši. No. To smrdí golej. No, jo, jednu šanci. Vlastně dvě. Takže by býval vystřelil vživ, tak byl gol jako to. To už je zase. Tím hraje blé pečko.
Nevím. To nevím, kde. To je zase Strakonice na kose. To někde na jihu. Ty vole, hal. Když se tam je, to se leží, vole. Dobrá! Výborně! Jsem na tom. Výborná! Začí jasný! Blatná, hrajte! Kurva drát. Kluci, už se probudíme! Už nejste v teple v kabině. Pojď! Ty. První! Honza! Štělajná! To se nedal do luty, vole, to je ono. A bum! To byla slabá střela. Dobře, hoši, dobře. Utočte to! První! Dobře, Kuba to ustál. Po něm půjde tenhle ten. Nevadí. Nevadí. O, teď se tam sešli. Adame. Hej, ale no, je, škoda, jen to trefí lepší. No, ale tam to trefí. Nebyl to rok, náhodou. No. Vypadalo to takhle. Víč, ale... to nemávne. To měl se zima, ty vole. Mě ty vole je, viď. Já ti říkal, že se budeme bouřát, že to bude ještě horší. Ježíš, tam běží. Stihnout. Honza, dáme, pojď. Ještě bořá boju, to je ono. Škoda, že nejde nikdo s ním. No, to je škoda. Že koukaj, jak to vždycky dopadne. Že tam měl jezdit po prděli. To je škoda. To bude zítra, škoda. No. Co budeme bránit teď, komce? Teď tam má ještě toho kluka z toho voseka do obrany, tak ho může vyměnit za tohle, ne? No, toho Juřicu. Ale on minulý dělal... Co tam vymýšlej, vole. Ještě, že oni jsou ještě toho, ty. Nedujete si. Ty se nezorientovali líp. Vedle. Zatel to nezachrání. To tam to míš taky nepodrží, vole. Ne. Podrží, vole. Pojď, pojď. Já škoda. No, skáče to, no, to ví, vole, to musí počítat, vole. Je to. To ví, jak mu to nadskočilo, vole, jako krtek tam zvednul patičku. Tak teď se uvolně hned lepší než my, pánové. To bylo, no, teď to jako přesně... Adě! No, musí to péš, pánové. To bude rozdaný, no, ten Lukáš to tam aspoň zatáhl. Ten s tím běžel, jo? No, šel si pro faul, nebo to, no. Píchá, to nic není.
přes něj. Kuba, Kuba, vole. No hned. To, na paty, vole, na paty, ale. Takhle to, vole, zabíjí. To, to nestíhá, ty vole, ty nosu dá, vole. Ty vole, to vypadá... Ty vole. To nebyla ruka. No, byla rameno, střen, to nic. No, jako do lokte ze zadu asi, ale to se nepíská. To je ještě... tak, krásná. To je ono. A druhá. To je přelet. A. To je ono. Jo. Takhle on dává goly. Takhle to vypadá. Tak takhle, když to má na lopatě, dává goly. Tak je to přidání, no? Rozumím tomuhle. Ale... tohle vypadalo, když to... to by bylo od fotbalu. To hrál Manchester, který vede soutěž. Že by to muselo být každý 5 minut. No. S tím Wimberkem to bude na jaře, kamaráde, to bude bitva. A bude to u nich, vid? To bude u nich, no. To bude, bude bitva o první místo, no. A myslím, že to tak budou tahat do konce až? Budou, to je dobré. To má se budou tahat do konce, no. Je necizímu, jo? Budu to... Tak. Znova. To měl přihrávat, vole, Honzovi. On má taky znovu přihrávku, ten levý. Kuba! Ale Adam tam jde. Pojď, zamer, vole. To je ono. Hledej. Pěkná. Kurva, brát. Jednou jsme tady rybařili. No, vidíš. To je to Jirka viděl, ale to byl pícha. To byl pícha. Dobře. Ty furt neskoušíš, bo to jo. A já nevím, jim nic nedělá. Já se Vojta, vole, jo. Dva na branku. Pěknej. Ty vole. Dej to tam! Bylo hezký, to jo. Pěkná ráda, Vojto. Ale tam pát? Bylo to, jo. Nebo to bylo na brankáře, to bylo. Posaď. Vole, krásně se tam započilo. Vole, že tam trčí tu krátku. Doleva! Ha! Vole, tam se rozběhne. Taky dal. Vyčel. Ten píšel tam vole jednej suma na lopatě. Teď ho to táhlo zpátky, co? Vojto, co to bylo? Pamatujíš na ten masově, co tam je? Andi! Dobře to nechal teď, víš? Zara! Zara! Jako vždycky. Nikoho najít, jdou zakončit. Daj hlavu dole. Pojď, dole. Umíš klíčky všechno, to já tě neberu fotbalovej si, ale... To není špatný, dědika. No. No, v 90 kilech se těžko odstavuje v dorostu někdo. Má 90 kg. Ježiš, vlastně ne, vole. On vlastně začal za chlapy tam začal v 15 v Kasouci. Takže se mezi nima ztratil. Dobře, živený miminko to bylo, no. Pěť, Míro. To jo, čo večer. Má 90? 92. To by neřekl. Bys viděl ruce. A komu? To on když začal posilovat, tak měl necelých, to měl asi 78. No trafí, ty vole. Má doma udělanou posilovnu. Offside. Ještě chlavu. A potřebuješ různý typy hráčů. Potřebuješ malýho střízlíka rychlýho. A pak potřebuješ taky, někoho, kdo se udrží. Když se chce živit rukama, tak stejně potřebuje kus těla mít na sobě, že? Dej mu to tam, dej mu to tam.
Ty vole, stihne. Bábaj. Ty krávo. I Španěl tohle nedal. Víč. Ale ty vole, to no, hele, je to hla. Faulu Jonzu, vole. Vystřel. No, už. Krásný. Učoval to má, jo. On za cíle, ne? Ale on má dá mortu, on dává malý nějaký, jak si dělá. Sám si! Ty to ten zalezí, ne? Jedeme ale zase! Cíle! Ale měl si přiráhne! Kubo, kurva, se necháš odstavit. Lokte, to mají na hlavu, ale nic. To. Kubo! Venku. To je různý. Jadu! Tak znova, pojď. Proti! Cikro! Výborně, Kubo! To vůbec nevím, nečekal, že tam projde. Jako. Takhle nechá. On už dorovnali skóre, víš? Bude už dáno. Pak říkal si, že potřebuju tři. No, mám dva góly, mají horší skóre než Inter. Já vždy, jak bude hrát. No, oni nehrají. Má volno dneska. Tým pádem, mají poločas, budeme lepší. No, o tři body a... Jestli v Imperku potom, ne? No, nevíme, můžeme pořádat nějaký zápas ještě. Ještě pokud jdeme taky na zrápě. Vole, že by, vole. Dobře, kluk. Dobře, Míšo. Dobře, Míšo. Tak jsi sám. Já myslím, že to tečoval. Jenom tady před chvíli, aby zbytečně nespíš. Už se hádej, už je to dobrý. Aby to bylo přesvědčivý, víš? To nikoho nenajde. Pojď rád, hraj, nepouštěj to. Pledovaj to. Toč. Pledu moc, ne? Čenes na druhou torce. Kuba. Dlouho, na co čekáš? Ty vole, takhle zamrní testa, stačí jenom chodit na druhou stranu. To je trmo. Pojď ještě, pořád. No, konečně má ten Kuba. Zase ne. Jsi tam, Jirko. Jirko, jsi tam. Jirko, jsi tam.
To bych neřekl. Dobrá! Dobře, že ho vytlačuju. To není hlasu, je dokonce 15 někde, ale... A když je mlha, tak nebude nikde. Jo, 15, na 3. Na rukou. Dobře, mu to se vydal Štěpán. Střílej. Ne, počkej. Máš tím to posun. Do strany. Ježiši. Teď on nevymýšlel. Vy jste nevymýšleli. No, zase ne. Zase ne. Do hráče, jo. Hraju na... Tak to je taky pro diváky dobrý. Jirka jde, hele, pojď, trh to. Ano, sajde. To sajde, to podskočí, ne? Ty vole, dozadu, ty vole, dozadu, jo. Jo, oni chtějí jít doma, hele, dobrý, Jirka. Nepadej! Ty sám! Máte alfa! Štěpán jde, Štěpán! Pojď, Štěpáne! Zaber! Vyčel! Dobrá! Ten to nachyje, dej! Zkuzí! Proti! Dobrý, bro. Teď on jeho zaspal. Teď to zaspal. Ty voda, oni tam utěšili míčele. Ty krále. Ale je tam. Dobře. No, to byl faul. To byl, no. Musíme přiznat, že to byl faul. To je jenom písko. To je jenom písko. To je jedna, trojka, hop, už já. Už je pozdě. Už je to době. Už to zadrbali prostě. Ty budeš ne, prdeli, tohle svým, ty vole, opravdu. Dobře, pojď. A teď to tam pošli. Jedna by to chyt. Je to ve vrba. Po studi, jak svině. Pojď to, dej si! Teď. Je tam. Pěkná. Škoda, pěkná ráno. Taky nedvodně klidnička, čo? Krásný míč. Vyhraj ruky! Pojď! Dělej! Jojí, pojď spázej, rychle! Pojďte! Je debil. Pojď. Tady bude pecka. Jo, ale pěkně člověče. To chytá dobře nohama, ten kluk. Tohle vykryl pěkně. Hodně nohama pochytal. Jestli je spole, hodně pochytal. Jestli je zvyklý spole hrát. Mojtovi to taky chytil nohou před tím, jak byl ten. Nemá, nikdo. Ne, to je prešov, to je prešovský beton. No, Adame. To zkusí z dálky. Ještě, že tam mají. Z místa, ty vole. Z místa, no, na co čekáš? Píchat, ty si voce. To je. Bych tam dal ještě furt toho, mě se líbil ten... Dopředu. Marašáku, Pavlo. Musíte to píhat, na co čekáte. Ještě ne. Ještě může být, co mi tam Honzovi, volové. Komu? Honzo
že... Adam, Adam! Ty vole, musíš zase se kačit na kolu špeka, vole. No. Ty krásně, pěkná, ale koda. Srandičky vidí. To je třeba. Ty vole. Já jsem koukal na to jinou, ty vole. To má nějaký soukromník, ty vole. Dneska s tou rýmou nevím. Byla by Martinská. Ta by byla, tyjo. Pěkný jsou. Pěkný jsou, tyjo. Pojď! Já musím nějakou sehnat, tohleto. My jsme se naučili, že normálně bereme kapny a bude... Řekni mu záda, třeba se úplně kanec. Takovou tu musel kapnout, ta je lepší. Už je moc, Jirko. Tak to zkus teď. Nechce chodit do chodby. On by, jinak by do té hlavy šel, ale to zviděl. On měl z toho odběh. To jsem ještě neviděl. To se ani v lize nevidí. Teď už to trep, ty vlastně golmana. Ty vole. Ty vole. Se stočil do hřiště. To bylo pěkný. Aj, bude. Tomu dám na dlouhou nohu. Tak je. Přece na mě se umějí, ty kus. Co? Se bojí, vole. No, kurva! Škoda. No, číte, kus. Pěkná vyhrávka. Ty vole, mu tam nabíhá. No, ono, co to rozpouká? Je to příjemný. Hledej, hledej! To není dobrý. Ale dobře. Teď. Jo! To vidí, repete! Stačí filtra. Ty vole. Tak oni jsou v Praze na řece a všeli a oni. Nebojte se! Je to lepší to hráj. Měl se tam, jo? Už jo, neboj. Už to náhodou včeru neměl vypnutý zrovna. Jediný světlý moment pro mě. Jo. To je sice hezký, ale dohadej. To je takovej bojovný hodin. To nevypustí hezký. Je to dovátná. Ty vole, co to udělá. To bylo klikák, to bylo klubo. To hráče, ne? No, no, to tam pošli. Ne. Nepošli. Taky pospíchá někam, kdo začí. Tam na to nikdo nejde. Vysadím se toho Jonáše, když jsi si dal pokutu v nejpěji, když jsi na to řekl. Jak? Jak přišel na fotbal. Jo, jak jsem, jak jsem krně. Jsi měl, ne? To bába budil. Kolik máš za to, co jsi měl? No, protože máma byla pryč a Dušan normálně šel tátovi na inventuru. Jo, jo, jo. Teď přijde ze školy, nemám jen hezky. Hledy si ho. Hledíš. Hmm. Pěkná
A pojďte, pojď. Někdo ještě na vápno. Ty vole, co jsi mu dal? To zabí, vole. Klidu. Dobře, hrám. Máme my. Konačí. Vyzimej. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, kol. A prostě tě pic a oči bolí víc. To ti říká, no, hej, hej, hej. Já vím, ale... Dobrý! Výborně, oči, výborně. Já, protože jsem trénoval pár let v YouTube.